nádraží v Kralovicích. Ale tím směrem jsou Larotice. Jezdový návěsidlo do Kralovic od Mladotic a před ním je vidět předměst. V tom křoví tam. Tak oprava, je to dopravna D3 a tohle je krycí návěsidlo k přejezdu jenom. Kole jsou v podstatě tak zarostlý, že se po nich normálně nedá jít. Takže musíme jít vedle. Tady si někdo asi přivlastnil kus koleje a udělal si tam zahrádku. Jo, včely spí. Tady má někdo vozíček, kolej pěkný. Tadá, přejezd, aspoň namalovaný kole. Kole jsou tak zarostlý, že se opravdu po nich teda nedá jít. Takže musíme jít někde vždycky kousek vedle. Tady nám zůstal dokonce telegrafní sloup původní. Tamhle se trať stáčí doleva. Tak právě se daří jít po kolejích a je to místo, kde se nacházíme zrovna na viaduktu za Kralovicema. Nebo před Kralovicema. Vpravo kousek je Mariánský týniště. Takže sejdu dolů, protože si to chci vyfotit, ten viadukt.
tam začínají mizet kolejnice. Byly jenom prašce, kousek. No. Tady nám zase začínají kolejnice. Místama je to rozkradený. No. Ale trať je stále jenom ve výluce. Taký trvalejší. Že z neprostupný džungle nám tady otevřela krásná cestička, takže se dá konečně jít taky jakoby po kolejích, no. Jinak v tom sněhu po poli to není nic moc. Nějaký čitelný staničník, takže vypadá to na kilometr 30,4 mohlo by být. Možná. Škvára, kousky uhlí, popela. Ještě pamatuje páru. Tak dále jdeme lesem. Tak uvidíme, jak to bude vypadat v lese. Tak jo, je to alej hustých smrčků. Hezký. Byly tady akorát zasněžený prašce, schnilý. Tady asi pod rouškou lesa. Nebyl problém ty kolejnice ukrást. Jak to tak vypadá. Je, tady se bude parádně.
No. Zůstaly akorát prašce, no. Jsou vidět jejich obrysy pod tím sněhem. To je tak všechno. Tady ještě telegrafní sloup, který tam zůstal. Ten se asi nikomu nehodil zrovna. Takže pokračujeme dál z Kralovic směrem na Mladočice. Bohužel nečitelný. Kole jsou napravo od nás, museli jsme se jít také podél, protože se tam nedalo vůbec projít. Úplně zarostlý. Tamhle to vypadá na nějakou nádražní budovu. Pravděpodobně, tak se dá podívat.